Již 25 let stavíme v České Praze, Bydhošti, Toruni a v mnoha dalších lokalitách. Úspěšně jsme dokončili 45 investičních projektů, a to také díky spolupráci s důvěryhodnými partnery, kteří nám pomáhají přizpůsobit projekty místním potřebám. Projekt Central Campus doprovází společnost Inlock z Toruně a skupina Simple z Bydhoště. Jsou to zkušení poradci a lídři na trhu, kteří se starají o prodej a správu našich investic. Jsme nesmírně potěšení, že náš projekt vzbuzuje zájem nejen místních investorů, ale také z celého Polska a České republiky. Proto jsme společně s našimi partnery zavedli službu správy nájmu, kterou může využít každý investor, který zakoupí apartmán v Central Campus. Díky službě správy nájmu obdržíte profesionální podporu a plnou péči. Naše firma se postará o všechny aspekty spojené s obsluhou apartmánu. Zajistíme vám plnou podporu před, během a po ukončení nájmu. Dzięki obsłudze najmu oferowanej przez Inlock przy współpracy z Apartascare na każdym etapie Twojej inwestycji zapewniamy Ci profesjonalizm oraz spokój. Zarówno przed, w trakcie, jak i po okresie najmu nasza firma zapewni to, co jest najważniejsze dla Ciebie. Spojte se s našimi prodejci a zeptejte se na Central Campus.